Vypni si to zvonění. To umíš, ne? To heslo. Jaký máš heslo od telefonu? Ani to neskoušej. Viděla jsi to? Jsme byli úplně synchronní. Počkej, a teďka je to... Počkej, kdy to bylo? Nikdy v únoru jsi nastěhovala do Hafy, takže teďka je to přesně kolik? Teď je to přesně 5 let? 5 let? Je to teďka, to bude přesně 5 let, co se znám s Aničkou. Tak... To je nejčastější pokládaná otázka. Nemáte zač. To tam bylo napsané taky. Jedna otázka hotová. Tak. Na zdraví naše výročí 5 letý. Krása. Fuj, ty ses narazila zuby o tu skleničku. Dětský šampaňský. Já zase se to zamklo. Ježimaria. No to jak mě ten tašek vidíš. Bude do toho pejpový a Andulka Zuzky. My vás vítáme u nového videa. Dnešní video bude... Úplně nastoupil. Pomalu, ne? Jakože... Ty jsi mě dala do klece a teď tam mě chceš jako vyndat, jo? Papa. Jste zpátky? Máme zajímavý oblečení. Je to schválně. To je takovej prostě domácí outfitková pohoda. Jo, jdeme si povídat. Dámy a pánové, my vás zdravíme u nového videa. Dneska tady jsem se Zuzkou. Těší mě. A zahrajeme se takovou hru. Let's play game. Taky mi to napadlo. Napsala jsem na Instagram, abyste nám psali otázky a dnešní video, jak jste si mohli všimnout podle názvu, bude jak dobře se známe. Budou to různé otázky a my na ně budeme odpovídat podle toho, co si myslíme, že jako je tý druhý, no prostě to pochopíte v průběhu hry. A nebo zjistíme v po 5 letech, že se vůbec neznám. To je docela možný. Tak jdeme na to. Co vadí tej druhej na vás? Co vadí Zuzke na Annie a opačně? No tak asi to moje vychloubání občasný. Teda vychloubání, nevychloubání. To si myslím, že ne. Ne, ta druhá věc. To je taková věc, ale to je 18+. To ti na mě hodně vadí. To taky. Ale je jedna věc, která je real, která mě hodně vadí. Ještě jedna. Tyhle ti řekla z 2 a jsou takový 3, no, tak se netrpěla moc. Jsi občas úplně mimo. Jo. Prostě, když se něco říkáte a ona jednou, hej, koukej na toho koně. A já jenom... Ale já jako poslouchám, ale třeba já zvládám takovou věc, kterou mě naučila tady Anička, když jsem se s ní učila na vejšku, a to ten multitasking. V té době aspoň vím, co přesně dělám, a to, že multitaskinguju. To je to školský pojem, já bych... No a teď co vadí tobě na mě? To přemýšlím se. Hodně mluvím o sobě. A kdo ne? Já až moc. A... Já nevím. Když jsme se pohádali, tak jsme řekli jen tohle. Mluvím o penězích. No a to jsou taky jediné dvě věci, jinak mi jako nic nevadí. A to, jak jsem ti říkala minule, jako, že to jsou takové věci, že jako máš z toho radost, tak jako z toho mám radost taky. Jaký má ta druhá zlozvyk? Skákat do řeči. Já? Ne, já. A to máš říkat o mně. Jaha. To jsem mimo. Co máš za zlozvyk? Na čem jsi závislá? Na sociálních sítích. To asi jako možná. Hodně. Kam mám třeba 4 hodiny denně. To je možná víc. Cvakáš zubama. Jo, to, ale to dělám, když jsem naštvaná a Vím, že to... Já mám za zlozvyk, já pištím přece. Jo, ty pištíš. Já pištím. Jako tvoje auto teďka. To jsou otázky. Jako třeba, kdy jste se se Zuzkou poprvé viděli. To je vtipná historka. To řekne Zuzka, to je vtipný. Klasicky jsme jeli na koně. Nevěděli jsme o sobě. Já jsem třeba ani nevěděla, že má přijít nějaký nový kůň do stáje. No a naším autobusem prostě jela nějaká neznámá osoba a jako normálně je tam mezi normální lidi, ale třeba lidi s podsedlovkama jako ta neznámá osoba a tam většinou jako nejezdili, takže bylo jasný, že jste poznali, že ten člověk prostě jede ke koním, ale tak jak jakým koním, že jo? Tak jsme si mysleli, že vystoupí na lhotě, což je vlastně stá jako před ohrobcem. Tam jsme byli. Tam, kde byla Anička dřív. A ona nevystoupila.
to jsme si říkali, tvoje kam jede, to jako nejel ten autobus do Březový, tak jsme jako na ní koukali, prostě holčina, iPhonek, eskadronku v ruce, tak mi úplně, ty vole, co to jede jako k nám, to je nějaká namyšlená jako s minutím pipka, ne? No a ona vystoupila, šla stejnou cestou celou dobu s náma. No a pak jsme zjistili, že teda jako je to nějaká, někdo nám psal do skupiny, že jsi na Facebooku, jako Annie Milton, tak jsme tě začali stalkovat. A tam, že ho vidíme, že jo, svůj kůň, prostě eskadronky, jezdím si na paralelce. Já jednu. A kůň se umí stavět na zadní, tak mi úplně, wow, co to je, to je jako, co to bude, no. A ta cesta z toho autobusu byla fakt vtipná, protože my jsme šli fakt třeba 20 metrů, jako, že Zuzka šla 20 metrů před sebou. A já jsem tam byla ještě s někým. Ne, byla jsi sama. Byla jsem sama. Byla jsi sama. A já jenom úplně jako, tak mám jako za ní říct a říct jako, ahoj, já jsem Anička, já si spolu budu chodit do stáje. A ne, ten první den byl fajn, my jsme jako hned, šli jsme jezdit spolu, jsi mě hnedka fotila, mám takový pocit. Já se fotím každý. No a jako ten první den byl fajn, tak jsme si sedli tak jako hnedka od začátku a došli jsme táhnout a jeden pro vás už to táhne 5 let. Jo, to ano. Jaké má ta druhá nejradší kroky, asi cviky v drezůře? Jakoby ty cviky, víš? Jako cviky. Jako, no, já bych to pojala jako drezůrní přes cviky. Ty umí hakušky. A u tebe nevím. Nejčastěji tě vidím já vstupko. Ale to protože já to učíš lusa teďkonc, no. A přeskoky jsou taky fajn. No, tak to ty asi přeskoky jsou. Přeskoky jsou fajn, no. Kolik měla Anička koní, tak bych jich měla třeba 10. Že se ta druhá bojí pavouků. My z nich máme. Já bych sem normálně vložila to video, co se nám stalo tady s tím. Jo, já tam dám. Já se to ale hrozně bojím. Máš to. Hlavně to nepouštěj. Mě to nehoď v okna celý. Tak to nech takhle, třeba to přežije. Co jsi udělala? Prostě byli jsme tady u Zuzky a najednou tady takhle na stěně takovýhle pavouk a my obrovský arachnofobici, prostě obě dvě, tak jako jsme tady jenom lovili. Tak jako řeknu, že jsem tady 2 dny potom v tom pokoji nespala, jo. No a bojíme se obě pavouků. Já jako extrémně. Jaký je vysněný dům? Dům? Co když jsi bydla v panáku? No jako by bydlení. Já bych chtěla mít... Ne ty. Já. Jo, ty. No tak ty bys chtěla určitě přestavit kovovou chatu a mít tam mini horse a hogouška v boxíku a mít tam ovečky. Ano, já chci ovečky. Ovečky. A ty mini horse, ale ty... A mini horse. A ani jedno mi zatím moc neprochází. Na kde bych chtěla bydlet já? Ty? Podle mě v paneláku. Někde prostě v nějakém hezkým moderním bytě, kdybys měla kočku. Jo, kočku. A Andruku teda. Tam to nevím, jak dlouho tady bude. Mám počítat za poslední 2 roky jako ty úlety. Kolik měla ta druhá kluků? Kuba se na to koukne určitě. Čau Kubo. Čau Kubo. A já myslím toho. Já zdravím mýho Kubu. Ty nevím jakýho. Jo, tohohle Kubu zdravíš. Zuzka měla... Jako já jsem ve vztahu nikde nebyla, řekneme si to na rovinu. Nebo jako nebyla. Já jsem měla jeden dlouhý vztah. A to se nazývá vztah s ohrobcem. No a Zuzka totiž moc času trávila u koní a neměla příležitost mít nějaký vztah, takže hoši je k mání právě teď. Pokud budete akceptovat Larka a Lusíčka. Jo, to je ano. To je Andulku. To je taky můj horšček. A já? Jako mám počítat jako vztahy jenom? Jako vztahy jenom, prosím, pěkně. Jo. Tak 3 nebo 4? No počkej. Kuba? Jméno, který nechci vyslovovat. A pak byl ještě předtím nějaký, ještě přede mnou, co jsem tě ještě neznala. Vím, že byl jeden, to jsem mluvila o nějakém tom Novotném, co tady bydlel taky. No, a to je všechno. To je všechno. Kolik koní jezdila Zuzka za svůj život? Hele, já jsem to jednou počítala. A počítala jsem jenom ty koně, třeba co jsem jezdila. Já to spočítám. Třeba... Jakoby ty dlouhodobější. Aspoň měsíc, abych ty dlouhodobější můžu. Akorát se ztrácím trošku v tom roce, když jsme se tolik nebavili. Tak počkej. A když budeme bavit celou první stáje, tak jenom 10. To mám prostě takové jakoby, to se mi zase, já ještě toho jednou a toho nevím, jak se jako
Pak jsem odešla do hrobce. Takže už to bude trošku těžší. No, teď Larkluso. Larkluso 22. Charlieho. Charlie, taky. Timiana jsem jezdila. To máme. To máme. Tak to je, takže 24 plus no. Minus. Jenom to je nějaký dlouhodobější, jo? V jaký datum jste složili licenci? Pamatujeme 16.4.2016. 16.4.2016. Přesná značka mobilu a notebooku. Tak se ukáž. Jak přesná, jako tvoje, jako přesná, ty máš Apple. No a ty máš Apple a Asus. Ne. Acer. Ne. Cože? Pokračuj. To mám za notebook. Asus nebo Acer. Ne, Lenovo máš. Perfektní. Ty máš ten yoga vlastně. Kdy má Zuzka narozený, kdy má Anička narozený? Má 28. 31. 5. 2000. Dva tisíce. Nejoblíbenější seriál? No tak tvůj teďka Sabrina. Jsem to koukala. No to je pátek. A jinak Godko a The 100. A Once Upon a Time. A ještě jeden takový, na který jsem zašla koukat letos. Vikingové. Jo. A ještě jeden, to je mega fav a koukali jsme spolu na poslední sérii. Rozčarování. To je srdcovka, rozčarování. No a teď tvoje. To samý co já. Once upon a time, Godko a... Krom Sabrina a The 100, který jsi pořád nedokoukala. Tak, na co jsi ještě koukala? Koukáš na Elite, na Dark, Pretty Little Liars. Já to mám strašně moc. No a máš. To už nebude dlouho, to je ještě víc než těch koní, podle mě. Od kolika ti jezdíte a kolika stájí už jste prošli? Tak začním. Ty jezdíš od svých... Či kolika jsi to řekla? Čtyř let? A... Dej si. Tak předtím, když jsi byla storturu, tak jsi prostřídala... Ne, od začátku. Ježišimara, tak to jsi jezdila v klubu nějakým? Ne. Ne? Ne. No jakoby v klubu ne, ale něco jako klubu. Takže jsem měla jezdecký lekce. No, ve škole. To je jezdecká škola. Jezdecká škola. Kocanda. No a tam jsi potom pořídila... Ne. Ne? Pak jsi přišla teda do jiný stáje ještě. Do Rangeru. Tam jsi pořídila teda... Torturu. Tam jsi s ní byla, pak jsi přestěhovala do jiný stáje, protože zhubla. Potom teď se přestěhovala do Harfy. Z Harfy, tam se potom se dostala Haga, z Harfy se přestěhovala do Lhoty. Z Lhoty se přestěhovala na Zahradu. Za Zahrady se přestěhovala do Urbanu. Z Urbanu se přestěhovala zpátky do Lhoty. A z Lhoty se přestěhovala do PPSK. Takže 9 stájí. Za kluku 10. Ne, prohoď ty první dvě. A to mi to říkala asi před půl hodinou. Jo, počkej, já jsem to neřekla. Ty zašla jezdit ve svých 9? 10? No, 10-11, tak přelom, no, cca. 10 si myslím. No. 10 a byla jsi u Wendy, Ohrobec, PPSko a do toho si tamhle draníš chůkli. Jo. No to moc znamená, jsem takový věrný jezdit. Jaká je té druhé nejoblíbenější barva sady? Ty máš takovej sad,
Barva stačí. Barva. Ty máš nejradši tmavé modrou. Prostě to tomu koni to nejvíc sluší, že jo. No a tvoje... Zelená, růžová. Ty střídáš no, jako nejčastěji. A myslím, že máš radši, jako sady, no. Radši tu zelenou. Mm. Protože jsi kluky, jestli bys měla růžovou, tak tě podříznu. No, jako by sluší. Tvoje nejoblíbenější jídlo. Jídlo, hele, ty vole, ty máš takový, já sushi máš ráda. Takový oblíbený, jo. Ty jedeš maso. Jo, já jsem hrozně masová. Můj táta byl řezník, takže... takže on mě už odmala učil na takový ty, že jsme jezdili na ty prasátka, na jak se to jmenuje, na poráž? Zabíjačky. Zabíjačky a jezdili jsme si pro čerství šumkový klobásky a takhle. Takže já jsem hrozně masová. Pršut třeba miluji. Pršut je mega. Dneska jsem měla pizzu. Pizzu miluji asi nejvíc. Já jsem pizzová hodně. My jsme měli pizzerie, takže já jsem z pizzy docela taková otrávaná. No ale fakt jako pizzu si můžu dát kdykoliv. A dneska kámo jsem měla s prošutkem, s rukolkou a s parmazánkem. Jemně. Kam chuť na pizzu. Co máte ráda jedna na druhé? Já nevím, že Anička je taková dost jako pozitivní. Byla jsem v prosinci pozitivní. Joke. Jako mě Anička sedne ve většině věcech, takže je to takový prostě jako, že je taková ta láska na první pohled na celý život. Vyloženě, ježiš, to je kráva s tím iPhonem, s tou hezkou. Takhle to si vypadá láska na první pohled. Nepřipomínejte si náš první. No, jsi do mě hodná. To je fakt jako jedna taková vlastnost, kterou je takhle potřeba vypíchnout. Jsi prostě hodná a taková, jako uděláš hrozně moc pro všechny ostatní, pokud možná, nespíš. Možná, to je pravda, když spím, tak správně, nic nepobudí. Chudák Anitka včera, ona tam přijala na jo, hodinu tam na mě čekala. A to bylo kvůli tomu, že jsem čekala, než mi dopere z práčka, abych to mohla hodit do sušičky. To nebylo, že jsem spala. Já by to jinak spala s tím věla v té práčce. Jaké jsme znamení zvěrokruhu? Jsme blížní. Blížíme. Blížíme. Se oddalujem spíš. Kdy mám svátek? Ježiš, tak to fakt no, nevím. No já taky tebe nevím. Já svátky, jako přiznávám, já svátky si nikdy nevím. Listopadu? Ne. Já si svátky pamatuju jediný svátek a to je na moje narozeniny, že vím, že má svátek Kamila. A to je jediný. A jinak my máme takový chytrý výtah, kde se vám píše každý den, kdo má svátek. Takže já vždycky jedu výtahem ten den a vidím, jo, hele, dneska má svátek třeba tamhle Vojtěch. Bo. Takže napíšu Vojtovi, nebo pokud znám, jak je Vojtu, znám Vojtu, ale jako, tak mu napíšu tomu člověku, ale jinak se to absolutně nepamatuju. A nebo když takový to, jak máte ty skupiny, tak najednou někdo napíše, he, Anička, všechno na všech svátku. A já, jo, tak já se přidám. Už no a chudák Anetka má svátek na mě a skoro všichni zapomněli. To si musím napsat. Jo. To má moje babička vypsaný na lednici, kdo má každý den svátek. Tak kdy máš svátek? 11. srpna. Aha, dobře. Hm? No a kousek od sebe taky? 26. července? Aha. Dobrý, to ještě se poznáme. Třeba si to budu pamatovat. Měli jste období, kdy jste se pohádali a pak jste nějakou dobu spolu nebavili? Nás hodně rozhádával o hrobec. Hmm. Jakože takový to jak hodně jako znáte, když se třeba nějaký kamarád druhý z jiný stáje, tak ty koňáci prostě se vždycky hádají kvůli nějaký hovadí. Ještě k tomu, když jsem byla v harfě špatná. Takže tak. Je to takový dost kontraproduktivní. No ale jako měli jsme, nebavili jsme se jednou skoro rok. Mm-hmm. Kvůli právě jako tomu, že já jsem hodně jako hrotila o hrobec, trošku zbytečně to pardon. Ale tak jsme se jako nebavili v tu dobu, že Zuzka se zastávala tý stáje. A pak jsme se tak jako to bylo vždycky. To bylo na tvůj svátek, jsme se na to. Jo. Protože to Anička začala pracovat u nás. Ne, jako, nezačala. Nezačala. Pracovala v kyně. Protože Anička byla nějak tam, jak máme takovou jako střechu, kam jako chodíme na čerstvý vzduch, protože když jste v tom kyně zavřený, tak tam je hrozně špatný vzduch, takže chodíme na tu střechu právě. A... Kráva.
třeba jsme se nepozdravili. Jo, tohle! No. Ne, to seš v jiný hádce. Ne. Já. Teď přece jsem se s tebou začala bavit kvůli kinu, že jsme se začali vídat. Ne. Tak to myslím je každá něco jiného. Protože pak... A hrozně jsme se rozbrečeli. Jo, tohle. No. Ježíši Maria. A potom jsem ti napsala tu slovku, že mě to mrzelo. Aha, Ježíš, to si pamatuju, to jsem hrozně brečela. Tada. To mi třeba úplně vypadlo, že jsme měli takovou... Ne, to bylo tak emotivní filmová scéna. No a potom, když jsme byli na... manžele, my se, proto tě mám jako kontakt jako manžela, my se jako hádáme, to je normální hádky jako v životě, no. Mám tady dvě poslední asi, promiň, že jsem vyskočila do další. Kdo z vás je větší alkoholik? Já jsem v tom věku, jako jsi byla ty, když jsi byla velký alkoholik. Už ne. Už ne? Ne. Už to jsem nebyla, ale já si myslím, že piju častěji. Tak my pijeme spolu, no. Takže ještě se průsobí. Ale já piju s Kubou občas. No, tak to je takový to večerní vínečko, že jo? To není. A tohle co? To je ožerem se každý večer. No, už ještě jednou jsem čeká, ta druhá flaška. Ale já piju častěji a Zuzka pije víc, když už pije. Takhle bych to řekla. Já se nedokážu kontrolovat. Zuzka prostě leje. A já piju hodně často. Já se to musím naučit, já se slíbím, že se polepším. Vyleš nějaké, prosím. A ta poslední docela vtipná. Že jsme se někdy viděli nahý. Nebudeme si připomínat malé, byl. Malé, fakt pecka, to není jenom dobrý video, to není dobrý, to je prostě úplně legendární. Ale jako jo, celá ne. Vždycky celá... počas. A tam toho nebyla vlastně, takže já... Nebyla zasvěcená do situace. Já jsem pak jenom byla, mě bylo sděleno, co se stalo. Ne, neříkej. Ne, nebudu to říkat. Viděla prostě jsme se srovnávali opálení v létě. Viděli jsme svoje prsa. Ale tak se převlíkáme, ale no. Tak ale tak to jako normálně, jako při převlíkání. Není tak, že bych se tady přednísli, to jako okej. Ale prostě takový to prostě holky, jako. Kdo jste se jako před druhou nikdy, ne, jako před no. kamarádkou nepřevlíkali, ne? Právě, to není takový, jako promiňte, my už jsme spíjeli dvakrát týdně a tady prostě každý večer úplně, nekoukej se, odvrat zrak. Do jiného pokoje. Jo, ještě jsem navíjala jednu, když jsem to pročítala, a tím ještě skončíme. Uh-huh. Jak je, jaký je nejoblíbenější alkohol tý druhé? Já to mám tak různě na období, ale teda tučený pivo. Dočený pivo, to se schopem. To je jednoduše, to je i moje. Kozla. Tak já mám nejradši, jsou mě nejradši. Jako, počkej, jakože já mám nejradši kozla. Ne, já mám kozla. To, jo, to, tak já mám nejradši točený přes nějaká zbalnice. To je hnusný. Ale prostě točený. Točený jako, kozel, dneska je nejlepší pivo. Záleží na tom, co jako člověk jako zvyklý pít, ale jako jsme byli v té balnici skoro každý den, tak prostě. To je naše oblíbená hospoda. To by cenzuru, jinak tam budou chodit fanoušci. No jo, třeba uděláme v balnici kšefty. Ale tak na malinovky maximálně. To bylo hnusný, pardon. Tam nenalejvaj. Tam nenalejvaj. Pozor na to. Tam kontrolujou občanky. Jo. A tvrdej. To máš jednoduchý. Zetko. Já nic jiného nepiju. Piju fernet jenom. Já to mám tak prostě jako na období. Na období, no. A ty piješ všechno. No a jak, no, když se naliju, tak piju všechno. No a nevím, co máš nejradši. Se mnou piješ Zetko,
A ty se ty prostě... Já se přizpůsobím. No. No to máš nejradši. Jako by fakt jako taková ta láska. No jako já, když jako se řekne hej, tak jdeme tam jako se ožrat, tak já jako většinou se naliju něčím takhle lehkým a pak prostě piju všechno. Já nikdy nezačínám tvrdým. No to doufám. To je divný, začínat tvrdým. To se shodneme, vy zletilí, pokud tady nějaký jste. Hele, dobrý, točíme už 40 minut, takže bych to ukončila. Takže, dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle video líbilo, že jsme vám odhalili trošku tady zase nějakou naši další stránku. Kdybyste chtěli víc těch videí, tak mi určitě napište do komentáře a napište nám, jak se vám tohleto video líbilo. Jo, fakt je tady dvakrát v týdnu a konečně jsme se dokoupali až teďka, že jsme spolu něco natočili, takže... Takže opravdu doufám, že se to líbí, že... Půlka flašky pryč. A opravdu doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se již velmi brzy u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj. Pa, pa. Jdi tu pusinku. Děkuju. Jsem úplně zčervená, těma. Já jsem zčervená celou dobu.